Znova. SS Sparta, SS Sparta. Na lepku. Vy se chcipnul hladem, ty čurine! To nestihnem, jako pojedem. Moreno černo! Pič! Zipatla. No, ještě. Vole. To byli ty vole kámoši. Zavrtnu na lepku. Hej, já na jednu holku prej, když jsem to s ní dělal. Ty skočíš na invalidní vozejčko. Ty vole, ty tady lupíš strůhanku, ty vole. Jo, seber to.